Vítejte u dnešního videa, dámy a pánové, my vás také zdravíme při cestě na pláž už, tady v tak třičtvrteční sestavě, ahoj. Koukněte se na Adamkův outfit. Adamek jede s náma. Adamek ladí. Shark outfit. Shark outfit. Sluší ti to. Je to dobrý, je to dobrý. Už jdeme, to je úplně hezky také písek dneska. A my už se jdeme koupat po včerejším stěhování, protože včera jsme se stěhovali do nového apartmoše, to jste vy neviděli, protože jsme měli hodně práce. Přesně, tak za odměnu dneska si jdeme odpočinout takhle trošku na pláž a vyčilíkovat tady. A možná potom odpoledne půjdeme hromadně s Amy a s Angie do fitka. Yes! Takže vás vezmeme sebou, pokud půjdeme. Půjdeme. Dobrý den, dáme pánové. Vůbec jsme nevlogovali celý den. Ne, do fitka jsme nešli, protože... Je zase neděle. Z toho důvodu. On je neděle, my jsme na to zapomněli a ve fitku mají zavřeno, mají tam jenom do jedný, takže... Jsme to nestihli. Takže zítra, ale jdeme hromadně. Už jsme si to řekli dopředu, že půjdeme i s Angie. Půjdeme. A s Amy, jak jsme měli dneska, tak jdeme zítra, jdeme bombit v pondělí. Jdeme bombit v pondělí. Začátek novýho týdne, takže jedem. Přesně tak. Teďka si dáme tady Nutellu. S Dio taky. Dneska přijela Dia totiž, takže jdeme zítra do fitka už s Dio. Já mám Tomášovu kšiltovku počenou, protože si nechci spát pěšinku. A teďka si jdeme dát Nutella and go. Přesně. Tomáš už to rozbalil a jede. A potom si jdeme, nebo já, nebo spíš, nebočkej. A potom jde Tomáš s Angie zacvičit tam na ty hrazdíčky, jak jsou tady, aby udělali aspoň něco. Takže přesně. Tak. Aby jsme úplně nelenili. Ano. Já mám nový plavky. Tada, krásný Charlie. Mega tě to sluší. Děkuji. My jsme tady. Takže. My tady máme dneska nepovinně povinný trénink pro mládež, aby jsme byli zdraví a namakaný mládežníci, že jo? Přesně. Takže jdeme makat. Jdeme makat. Takže makejte taky, i když je neděle, jako je dneska u nás a jdeme na večeři, tak stejně předtím jdeme makat, aby se mohli pořádně najíst, napapat. Já něco vyzkouším, dokud mám sílu, ale myslím si, že to možná nedám, ale zkusím, jo? Koukejte. Koukám. Dal jsem to. Neumíš to? Tak pojď ještě jednou. Já jsem vysílený. To zvládneš. To nemůžu hned po sobě. Můžem? Dva. Jedna. Je to klamče. Angie jede. Pokus číslo dvě. Jo, nazdar. Aha, dobrý. Dobrý. Maslo a... Jo. Moje rameno. Pokus číslo dvě. A nemáš jít níž? Mám. Já se pak už nesvednu. A teď dolů. Jo. Hej, teď já. Takhle dej nohy do pravýho úhle do zádu. Počkej, já se tam brně musím dostat, že jo? Chceš pomoct? Jo. Dobrý. Jo. Podle mě víc maká Tomáš než já. A já tady. Co nám jdeš ukázat? Aroba. Tak pojď, Charlie. Ale jo. Máš, počíš písek? Trošku. Au. Ukáž. Jsem tímhle dosáhnout. Ukáž. Teďka zrovna nemá svůj chvilku, ale jinak před chvilkou asi tak půl hodiny zpátky nám to ukazovala na tom tvrdém písku a umí to topově. Ono jenom tady na tomhle suchém je to těžší. A předtím takže... jsem to udělala? Předtím jsi to udělala? Jo. Aha, tak já jsem to dělala špatně, tak to každopádně je mega frajer, ona jí to naučila Angie, tak já vám to natočím ještě zítra. Nebo jiný den, až to budou zase dělat na tom tvrdém písku. Co vy tady děláte? Me? Just hanging around. Tady máš učím Angie's hip. Tak ukaž. A tady má dělat negativní opakování, jakože takhle. No, já nemám takovýhle pracky. Tak vyjď jenom nahoru a drž se. No, a teď a pomalu se pouští dolů. Jo, počkej, tak já tři. Gimme a man. Práva. Jako copyright. Teďka tady děláme závody, kdo dá kolik čeho? Dipu. 20 kind of dipping sauce. Nemám šanci, hoši. Že si vyskočíme. Počítá to někdo? 6. Fakt? 6. 7. 8. 9. 10. Ty vago. Dobrý. Umíte tohle? To bys mohla umět tip, že máš silný střed těla. Vymyk. Tohle? Jo, to nezvládnu. Takže takový to takhle.
je lehký. Co to neudělal ještě? Akvabela. O. Oh. Dobrý. Akce. Hej. Charlie tady konstantně chodí a otírá si o všechny ruce. Takhle. Teď jdu jak. Oh, dobrý. Tady jede paní, která jede na kole a vedle sebe venčí psa, který běží vedle ní, no tak to nezvládám, to je nejvíc. Takový to, když jste líní chodit na procházku, tak jedete na kole. Ale vlastně je to jakoby dobrý, protože ty psy potom můžou běhat, jakoby. Takže když jdete, tak on musí taky pomalu, takže vlastně je to dobrý. Takže, je to už zaplý. Takže dobrý den. Takže dobrý den. Takže dobrý den. Takže dobrý den. Já tady jsem takový Steve a dělám, že něco dělám. Mezi tím, co tady oni dělají, prostě věci. My něco děláme. Tak já dělám, že taky něco dělám. Co tam děláš? Just hanging around. Nic. Čiluješ? A nejdu dolů. My teďka jdeme do té restaurace, kde jsme si dávali minule kafíčko. Hej, mi se brala čepici. Ano, já jsem si brala čepici, protože já si nemůžu spálit pěšinku. Já tam mám takovou pihu a ona nesmí na sluníčko, já jsem zapomněla svoji, takže mám to. Já už jsem si spálil tady a Šáry mi tady dělala předtím písek a opálil se mi tady flek bílej prostě. A tady je takhle ta kavárnička, která je úplně nejvíc krásná. Miluju tam, už sedí holky. Za to, kde jsme? My jsme v sushi restauraci, kam jsme začali na co? Na sushi! Na hamburger. Počkej, to neříkej ještě. Aha. Já ani Tomáš nejíme sushi, jinak všichni jo. Takže my si tady dáme burger. Proč ne, že jo? Protože tady jsou dvě restaurace jakoby spolu, nebo pod jednou jako střechou, tak jsme si dali burger. Takže všichni tady mají sushi a my jediný jako bouzáci burger. Charlie už jede sushi. Mňamka. Tak jaký ho má? Dio! Už tady máme Dio konečně, dneska přijela. Ano. Maminka už papá taky. Ano. Žije tam, nevím proč. Já jsem podávala hračky. A máme tady Adamka, který nechce spát. Který má spát. A je moc nadšený. Má spát a nespí. Teďka jako... Takže my takhle. Oh yeah. Sushi restaurace ideální jídlo, si myslím. Ty máš taky? Oh jo jo. Ale máte to krásně. To jo, to každopádně. Dámy a pánové, jsme po večeři a jdeme ještě samozřejmě na zmrzlinu. Večeře byla nejvíc luxusní. Jeden z nejlepších hamburgerů. Jen ti pořešila. Jeden z nejlepších burgerů, co jsem v životě měl. Rozhodně houska byla asi nejlepší možná. Jo, mě taky jako strašně chutnal, takže fakt jako houska dobrá. Burger 10 z 10. Charlie se zabila. Dámy a pánové, vyrážíme na plážičku a my vám chceme ukázat naše kloboučky, protože máme takhle zvazený. Já mám inteligentní černou barvu takhle na sluníčko, že jo? Ale máme stejného dinouše, že jo? Wow. Každopádně ještě vysvětlení, včera jsme už natáčeli a v tomto videu pokračuje i druhý den, protože toho nebylo hodně ze včera, takže dneska jdeme do toho fitka všichni, i s Dio dokonce, takže nás jde, čtyři jdeme dokonce čtyři dneska. Čtyři jdeme do fitka, protože dneska už nemají zavřeno. Ano, a tady jsme přímo vedle pračky, takže to je ten zvuk, co slyšíte. A teďka jdeme na pláž ještě a po pláži vyrážíme bombit. My už jdeme do fitka. Máme tady prázdnou Adámkovou tu sedačku, protože ten nejede, ale... Se z toho vyvlík dneska, že prejde spát. Právě, nechápu. Tak příště, no. My už tady bombíme, my už tady rozcvičuje záda. Holky, tamhle Angie už jede břicho s Dio a záda. Takže balíme. Jaký to je pocit? To mega dobrý. Dobrý cvik, viď? Jo. A tady zase opět jede kuličku. Jo, musíš je takový podle toho, aby ta kulička ti držela v tom hrák taková k tomu. Já natáčím teď Tomáše. Jo, ještě větší váhu, jo? Je můj. Mě si klepe ruka. A jo. Tak já jsem si teďka vodil v této části tady ruce a Amy je tady vedle a jede si schody, takový eskalátory malý, protože asi jí to chybí z OCček na chodově, takže teďka jede tady schody. Jak ti to jde? Dobře. Pohoda, jo? Jsem říkal, že ti chybí asi chodov, takže jedeš tohle. No ano, to je právě. A myslím jako, že je na jakože schody na nakupování, víš? Čak mě se zastavuje. A Angie zase ta jede tady běh
exchange, tady sprintí s airpodama, rychlost 10 milionů kilometrů za hodinu. Teď jsem jí vyděsil a je balí tady. Dámy a pánové, já mám hotový ty schody a já jsem zjistil, že mám fakt debilní fyzičku. Jak dlouho jedeš? A tam ty 3 minuty a je mi. Jsem K.O. Já úplně buší srdce, já jsem fakt tady úplně, já si musím něco udělat. Moje fyzička je deska. Tomáš jede hodně. A já jedu zbytek rukou ještě. Tomáš jede ještě ruce a Angie nedělá toto, ale nedošáhne tam, takže asi nejde. Jsi jak ty kočky na těch vtipných videích vždycky, jak se neodhodlají to. Dobrý zlato. Co jsi říkal? Nic jsem neříkal. Co jsi říkal? Jestli připravíš vložnícek? No. Připravíš? Připravila jsem. No, jsi šikulka. Zase máme naše dinosaurový ty. Dinosaurík. A jdeme na plaže. Dinosaurík. Po fitku vždycky je ta plaž nejlepší, protože máte pocit, jako že se to zasloužíte. Přesně tak. Mobil, tašku máme, vložnícek máme, takže jdeme. Úplně klasicky se s váma zapomněl to moje mi rozloučit na konci tohohle videa, takže to musím udělat za ně. Tak lajkujte, odebírejte a mějte se pěkně u dalšího videa, je zase uvidíte. Pa, pa, pa.